Holahoj, Alfex tady a já vám přináším info k nadcházejícímu eventu Letní extrém. K získání to máme opravdu mnoho. Bojová vozidla, letadélko, lodičku, dekály, dekorace a profilový obrázek. Vesměs je to klasický grandící event na skore, vy získáte odměny a šnek vaši duši. Tak jo, vrhneme se na to. Jako hlavní odměny tu máme tank CTCV 105 HP. Jedná se o experimentální finský kolový stíhač tanků se 105mm kanónem a automatickým nabíjením okolo 5 vteřin. Vysokou rychlostí až 100km v hodině, ale za to vysokým profilem, takže se jen tak neschováte. Ve výzbroji máte HeatFSA, HESH a APFSDS munici s penetrací lehce nad 400mm. Disponuje taktéž laserovým dálkoměrem v kombinaci s laser warning systémem, který vás varuje, když vás někdo laseruje, a termální optikou na pozici střelce. Vozidlo bude umístěno ve švédském technologickém stromě na ranku 6, na battle ratingu okolo 10.0 se statusem eventového vozidla. Jako další hlavní odměnu tu máme SU-25BM. Jedná se o vylepšenou kazašskou verzi bitevníku SU-25. Je vybavena novými motory, digitální avionikou a pokročilou výzbrojí typu vystřel a zapomeň. Hlavní rozdíl, jak už zaznělo, jsou silnější motory, se stále stejnou konstrukcí a nová výzbroj. Najdeme tu naváděné pumy GAP 500KR a naváděné střely KH-29T. SU-25BM bude umístěno v ruském technologickém stromě na ranku 7, z čehož si můžeme vyvodit, že bude mít určitě vyšší BR než klasická SU-25. Stroj bude mít status eventového stroje. Jako další to je bitevní křižník HMS Renault, který disponuje 381 mm děly, vysokou hybností a smrtící protileteckou obranou. Tady vám toho asi moc neřeknu, protože loď. Ale vypadá pěkně. HMS Renault bude umístěn v britském námořním stromě na ranku 5 se statusem eventového stroje. Jako poslední vozítko a jedna z menších odměn tu je PZSPVGP204FQUAK. Jedná se o Němci ukořistěný a upravený francouzský obrněnec AMD 35. Je vyzbrojen 5cm kvak kanónem a disponuje vysokou hybností. Stroj samotný bude umístěn v německém tankovém stromě na ranku 1 se statusem prémiového vozidla. A to není všechno. Jako odměny zaplnění úkolů tu máte i bitevní kořisti, dekorace, dekály a tuto pěknou profilovku. A cože máme dělat za úkoly? Je to jednoduché, stačí jen hrát, hrát a zase hrát. Chcete tanky? Hrajte za tanky a najezděte za 2 dny 40 000 Kč. Chcete letadla? To samé, ale za letadla. No a lodě? No, lodě. To samé. Event začíná 8.8. ve 13.00 a končí 28.8. ve 13.00. Máte možnost získat jednu hvězdu v každé disciplíně za 2 dny. Vaším cílem je pozbírat 8 hvězd ve zvolené disciplíně, kdy získáte kupon na stroj. Sbíráte hvězdičky za celkové skore v bitvách. Vaším úkolem je nahrát 40 000 skore v jedné disciplíně za 2 dny. Potom získáte hvězdičku a tak se to opakuje. Jestli chcete všechny odměny, budete muset nahrát 120 000 skore za 2 dny. 40 000 za tanky, 40 za letadla a 40 za lodě. Já osobně pojedu jenom tanky a letadla. Svůj postup můžete sledovat ve svém profilu ve hře. Úspěchy a letní extrém. Taktéž tu je možnost zakoupit hvězdy za Gčka, když jste ten task třeba nestihli nebo na to pícháte a nechcete se s tím drbat. To by bylo vše, já vám přeju hodně štěstí při grindu a zdar. Alfex, over and out. Jo, a nekupujte si ty zmizliny, je to skem.